Dámy a páni, budíte vítáni u dalšího pokračování série, ve které se projídáme do Farlands ještě dál, tentokrát u 303. dílu. Je to až neuvěřitelné, že ten čas takto letí, ale musím vás tady již zase přivítat, nebo já vás tady dokonce chci přivítat. Vítejte, dámy a páni. Doufám, že jste měli krásný den a krásných celých pár dní, kdy jsem tady teďko nebyl minimálně takhle na cestách. A vítejte mezi nás, doufám, že jste pěkně usazeni, že máte nějakou dobrotu, nějakou případně i pochutinu takhle napití a vítejte, jdeme se projíst. Vítám tady Kubu, vítám tady Jane, vítám tady Nech mě satane, vítám tady i tebe Moslakusy, i vás ostatní, kdo nejste teď momentálně v mým chatu nějak tak viditelní, třeba jako je Kefea, jako je Vítě, Tony, Joudel tam byla a spousta dalších z vás, Hony určitě taky, ahoj, ahoj. Plzničku, dobrou žízeň, Nech mě satane, dobrou žízeň a moc děkuju za všechny bytíky, který jsi mi za dnešek naposílal. Halušky se zelím. Čověče, ty jsem měl jednou, který byly fakt dobrý, a zbytek mi vždycky nějak moc nejeli. Takže halušky mě nijak moc nenatchnou asi. Vypadá to jako čínský klon Twitche, který vše skopíroval. Tak to zní moc hezky, Kubo. To zní jako nějaká věc, kterou určitě bude někdo hodně chtít využívat. Ale když tak nad tím koukám, není ten leknín možná i lepší takhle na tu cestu na vodě, než kyblík? Asi je to líp vidět za leknínem, ne? Ten chat. Jak to máte? Vydejte. Já mám v plánu poslat hodně. Já se určitě nebojím, ale hlavně mysli na to, aby si měl na svoje nějaký potřeby. Co si budeme povídat, já se bez toho dokážu obejít. Ne, že bych si toho nevážil, naopak, vážím si toho a jak moc. Ale myslím hlavně i na takové věci. Tak ale kde až jsme byli, tyjo, s tou lodičkou, to budu zase někde. Mámhle až kdo ví, kde vzadu. Já už zkusím vyskočit, hele, ve chvíli, kdy jsem říkal, že zkusím vyskočit, tak už jsem byl tady naražený na ledu. Na kře. To se tím pádem nedá asi moc svítit. To asi tak bude muset zůstat. Já tady budu muset ještě asi chvilku počkat, než mi vypadne nějaký kravťák. Že kravťáku se očividně moc nechce vypadávat. Tak, už ho mám a jde se dále. Ten leknín je krásnej. Jaký přijde hezký. A to jsem si ho ani neupravoval, jestli se nepletu. Ahoj Patriku Minecraftere, ahoj ahoj. Vítej mezi nás. Jak se ti dneska daří? Já měla dneska zdravou stravu za celý den. Ty brďo. Zdravá strava, jo. Ní. Zajímavě, myslíte si, že tadyhle někdo už si připravil vánoční stromeček? Už ho jako takhle uříznul nějaký čuňák jeden? A tamhle Enderman. Enderman na sněhu. Myslíte, že je to nějaký kokos na sněhu? Ahoj Endermane, podívej se na mě. Tak, teď mám s ním hezkou fotku. Můžeme ten díl pojmenovat Endermeni na sněhu. Tak a je to. Dneska jsem měla zdravou stravu za celý den. K snídani dva toastový chleby s marmeládou. K svačině sušenku, k obědu sušenku a k večeři crispy chicken v Burger Kingu. Crispy chicken v Burger Kingu vůbec nevím, co je. Ale mají docela dobrý věci v Burger Kingu, takže doufám, že jsi pochutnala na tom. Taky bych si někdy mohl ochutnat i takovouhle věc. Já jsem měl, dámy a páni, dneska taky úplně výborný věci. Já jsem měl teda kuřecí filet, který byl v nějakém majoránkovém těstíčku a byl fakt dobrý. A k tomu byly brambory, na kterých byla ještě nějaká taková zelená věcička nastrouhaná, jako nějaký bylinky nebo něco takového. A byly taky dobrý, takový čerstvý. A k tomu jsem měl naprosto nejlepší desert na světě. Měl jsem nějaký takový něco jako jogurt, něco mezi jogurtem a pudinkem. To něco mezi jogurtem a pudinkem bylo chuťově, dejme tomu, trochu jako zakysaná smetana. I barevně. To prostě takový bílý. V tom byly nějaký kokosový kousky, jo. Prostě takový ten klasický strouhaný kokos, co se dává do všeho. Tak ten tam byl v tom a bylo tam docela hodně. A k tomu tam v tom ještě byly nějaký kolečka od banánu.
že z banánu, takovýhle nakrájený banán zkrátka. A k tomu byl ještě dole a nahoře takový čokoládový topping. No, nevím, když jsme to dřív kupovali, tak se to jmenovalo topping. Nevím, jestli to byl jako jenom název té značky nebo jako toho produktu, jakože to je prostě topping, že se dává na vršek. A nebo jestli to je vyloženě nějaký ten, nějaký to označení toho. Ale bylo to výborný, bylo to tam takhle dole i nahoře. A k tomu tam ještě byly nějaký tři čokoládový takový trubičky jakoby zapíchlý. A jeden mátový lístek a bylo to výtečný. Moc jsem si pochutnal. Máš rád takový ty rýže a krupice, víš v kilímcích jogurtu? Tak rýži v jogurtu určitě nemám rád, rýži nemám rád skoro nikde. Rýži mám rád tak maximálně v risotu. A jestli myslíš takový ty sladký věci, co jsou občas u jogurtů, jako já nevím, jako třeba ve víčku, že dřív byl nějaký princ, nebo jak se to jmenovalo ten jogurt, tam nahoře byly nějaký takový ty kuličky a tadyhle ty blbosti a to jste si tam nasypali do toho jogurtu a bylo to úplně super, tak to jsem měl docela rád, ale jenom některý. Jsem rád takový ty jakoby lupínky, který byly takový jako čokoládový hodně a ty byly dobrý. A to byly snad jediný z těchto těch nesmyslů, který mi tam jeli. Ty dvoudílný rýže a krupice, je to hrozně dobrý. Nemám rád všeobecně rýži, takže asi ne. Asi to nemám rád, Jane. Určitě to teda nebudu znát, ale i kdybych to znal, tak si myslím, že bych z toho nebyl nějak odvařený. U tu mléčnou rýži nebo ty věci, tak to vůbec nemám rád. To jsem i chutnal a nezaujalo mě to ani trochu. Já jsem to někdy měl, fakt jo. No tak, doufám, že jsi pochutnal na tom. A jsem to měl a bohužel mé chuťové buňky to nijak nezaujalo. Minimálně pokud se fakt jedná o tu sladkou rýži. Měla dnes zdravou stravu. Jo. A já jsem tam šel dneska zrovna kolem nějakého vegetariánského obchodu a ono to nám docela hezky vonělo. Včera jsem šel taky, ale kolem jiného. Tak jsem si říkal, jako, že tam nemám zastavit, že jo, když tam tak hezky voní. Tak jsem si říkal, že tam nebudu mít maso. Se budu muset zastavit asi někam jinam, to se nedá svítit, to tak hol to bude. Tak jsem to udělal a normálně, představte si, já jsem se tam zastavil, dal jsem si, najedl jsem se a bylo to výtečný. Můžu vám říkat smirneš pane, jestli to nevá. Já vám budu jenom rád, aspoň to bude takové přece jenom osobnější. A si myslím, že tohle to nemůže vadit zcela nikomu, když mu budeš říkat jeho přezdívkou. Teda pokud ta přezdívka není nějaká pochybná. Takovou chvíli to asi není nic, co by člověk úplně vyhledával. Pro mě překvápko byla u urgunská kuchyně, hrozně dobrý. To je urgunská kuchyně. Myslela jsem nějakou uganskou třeba. A skutečně urgunskou. Nebo burgunskou možná. Myšáčku CZSK, ahoj. Nebo CZESK. CZE dokonce SK. Ty brďo. Tomu říkám zapálení pro věc. Vítej mezi nás, ahoj ahoj. Jak se máš? Pověz nám něco pěkného. Pověz nám třeba, jak jsi dneska trávil odpoledne. Jestli to teda není něco tajného. Já jsem ku příkladu své odpoledne trávil celá dost v práci a potom v autobuse. A když jsem nebyl zrovna v autobuse, tak jsem byl v metře, anebo jsem dobíhal metro či autobus. A nebo jsem přebíhal mezi metrem a metrem. Takže dneska to bylo pro mě takový docela klasický. Máš se dobře? Tak to moc rád slyším. Ta je dobrá zpráva. A možná, že je to dobrá zpráva i zleva. A nebo z nějaký jiný strany třeba. Dobrá zpráva ze předu, dobrá zpráva třeba z Ugandy, anebo z Burgundska.
Ne, nemyslela, mám to správně. Urganská, jo. A co je urganská kuchyně? Odkud pochází urganská kuchyně, Jane? Já jsem byl u zubaře. Zubaře, jo. A dopad si dobře? No v pořádku, nemáš nějaké bolístky? Můžeš už teďko papat? Urgunská, no a co znamená urgunská? Kyně, Jane. No vůbec nevím, co je to Urgunsko, nebo co, o co se jedná, takže... Takže vůbec nemám ponětí. Bojím se zubaře, hodně. To je mě líto, nech mě satane. To je mě líto, že se ho bojíš? Tak... Snad nebudeš mít, proč tam s ním takhle nějak trpět. A nebo se ho třeba jednoho dne přestaneš bát. To uvidíš. Třeba jednoho dne takováhle věc vyjde. Nezvládám MC a stream? No, to se ti vůbec nedivím, Jane. Kdo ho taky zvládá? Já taky ne, jak vidíš. Já taky ne. Jako se volá ten mod, čo máš na MC? Jmenuje se Optifine. Jmenuje se Optifine a... Taková záležitost, která ti přidává FPSka, nebo spíš přidává ti možnosti nastavit Minecraft tak, aby si měl vyšší FPSka. A to je asi všechno, co nějak tak extra je s ním důležitý, aby si věděl. Ještě kromě toho například přidává v 1.7 možnosti, aby si přidal nějaký svoje speciální bloky. Nebo aby si... No, aby si zkrátka přidával svoje různé bloky a texturoval si je tak, jak chceš. A tak, je to takový těžko vysvětlitelný. Aspoň pokud jsi já, je to těžko vysvětlitelný a je to taková věc, která se hodí. Já taky ne. Ty taky ne? Já taky ne. Vydrž, hledám to. Hledáš to? Hledáš... Hledáš Optifine? No co pak hledáš, Jane? Co pak ty hony taky nevíš? Já jsem zase něco řekl a nikdo neví. Teda já nevím, co jsem řekl. A vy mi na to odpovídáte a já vůbec nevím na co. Co to tak asi mohlo být? Jo, Jane hledá, co je to urgunská kuchyně. Urgunská kuchyně. Bych řekl, že bude nějaká kuchyně, která bude... pořádně urgovat něco. Třeba vám bude urgovat, abyste už konečně jí snědli. Nebo vám bude urgovat... co by vám ještě mohla... Pádle kuchyně urgovat. Mohla by vám urgovat, abyste jí uklidili. Protože je to přece jenom kuchyně a kuchyňská linka, tak to je docela bujná věc. Musím říct, že já taky ne, tak jsem rád, že v tom nejsem sám, moc laku si. Docela jsi mě potěšil. Já mám rád řeckou kuchyň. Nerozuměl, nebo ne, jasně to rozuměl, jsem to nemohl rozumět, když to napsal. Ale kdybys to nepsal, říkal to, tak bych ti byl rozuměl, že máš rád řepkový olej. No takhle, jako řečet jsem na to řepkový. A byl jsem z toho jako trošičku zaražený. Pak jsem si to přečet ještě jednou, když už jsem měl jako trošku nějak vícero možností to vnímat. Zjistil jsem, že je to řecká kuchyň a ne řepkový olej. Kdyby si měl rád řepkový olej, tak bych se tě zeptal, jestli ho rád jako jíš, nebo jestli ho rád piješ. Jestli jako třeba z žíce, nebo jak. Ale ty to naštěstí nemáš rád, takže to jsem rád. Řecká kuchyně je moc dobrá, tu mám rád taky. Vlastně kusy, to já můžu. Jak se mám já? Já se mám parádně. Dneska v práci to docela utíkalo, i když to bylo takový... Nebo takhle utíkalo. Bylo to takový hodně táhodlouhý. Ale měl jsem pořád celý den dost práce, takže to bylo... Víš, že to utíkalo. Že to docela šlo. Tak jsem to napsala blbě. To Ujgurové, nebo Ujguři, tak to vím, o co se jedná. To je turecké etnikum. Střední Asie, většina Ujgurů... abych tady někam nespadnul, je v čínské provincii Xinjiang. Jejich jazykem je ujgurština
a jejich počet bývá udáván na 9 milionů, podle neoficiálních odhadů však může jejich počet být až dvakrát vyšší. Tak jest. Tak v tom případě jsem rád, že jsme se takhle dobrali nějakému konci, který dává smysl všem snad. Nikdy neměl a vůbec to neznám. No, já taky neměl a taky to neznám, takovýhle jídlo. Nebo jejich kuchyni neznám. Ale jistě bude dobrá. Mají jejich specifickou kuchyni a mňám. Mají svou specifickou kuchyni. Protože kdyby měli jejich specifickou kuchyni, tak by to znamenalo, že mají kuchyni někoho jiného. Protože někoho, o kom jsme se bavili předtím. Takže tak. Jurejtora, vítej mezi nás. Ahoj. A vítejte i vy všichni. I vy všichni dva. Kolik vás tam je, mě to tady píše dva. Tak vítejte i vy všichni od Jurejtory. Ahoj. Co vám vede? Doufám, že jste se měli pěkně, že jste si užili Jurejtorův stream. A vítejte. My šínskými hůlkami. Nijak zvlášť, myšáčku. Zkoušel jsem to, jedl jsem s tím párkrát špagety a docela to šlo, ale už je to pár let zpátky, takže neodvažuji si povídat, jestli to ještě stále umím nějak pořádně používat. Pokud by bylo něco na malý kousky, tak asi bych to nezvládnul do toho chytit. Asi bych s tím měl dost velký problémy. Mouchu bych třeba tím nechytil. Asi, nejspíš. A to bude asi kvůli tomu, že s tím nemám takový postřeh. Ne, já myslel ten řepkový olej, tu řeckou kuchyni dobře znám, jeho takhle. No, tak to už v tom případě taky dává větší smysl, to, co jsi tam napsal. Kdo má Minecraft, pak si může na trhovisku vyzdvihnout zadarmo nový plášť. Myslíš Minecraft Bedrock Edition? Ano, ten, kdo má Minecraft Bedrock Edition a ještě tak neučinil, tak má možnost si vyzvednout zlatý plášť, který byl zadarmo dáván v poctě Mineconu Earth 2019. Umím hodně, umíš, jo? Tak to je dobrý, ono je to určitě šikovný, že jo, se takhle naučit s různými nástroji jíst, protože kdyby ses tam někdy dostal do tadyhle těch končin, tak to jistě využiješ a bude to pro ně určitě i takový příjemnější, že nebudeš jíst nějakým příborem a tak, že jo, prostě bude to takový hodnější. A asi si i tu atmosféru víc užiješ. To byl panečku skok. Jsem rád, že se mi ten skok takhle povedl. Pocket Edition. No, Pocket Edition rovná se Bedrock Edition. To je to samý. Bedrock Edition, tak to je slovo nadřezené Pocket Editionu. Ve významu Minecraftu a různých jeho edic. Je mi 12. Tak vidíš to? Tak, teď to ti jistě brzo bude 13 a pak 14, 15, 16 a ani se nenaděješ a budeš starý muž. Ale mezi tím si užiješ určitě spoustu různých zábavy a tak, takže užívej si života, jak to jenom jde. Přijeď k nám do tábora, mají tu speciální restauraci u Hejna. I Hejna si tu pošmákl. Nevím, kde Hejna, ale věřím tomu, že si pošmákl. Co tam máte za speciální restauraci, Jane? O jaký typ se jedná? Jakože, jaký styl restaurace? Asi tato vlastně, já jsem idiot, proto si o tom mluvila, viď? Tato ujgurská. Tak to je fajn, to zní dobře. Kdybych měl náhodou někdy cestu kolem, tak se ti určitě ozvu. Ujgut restaurace. Mhm.
Tak to jo. A páni, rozpoutám tady další konverzaci. Když už jsme u těch čínských, respektive skoro čínských jídel a kuchyní, máte, vím, že to k tomu jako tolik úplně nepasuje a Japanomilci mě tady naprosto teďko zastřelej, ale máte rádi sushi? Měli jste někdy sushi? Já jsem sushi nikdy neměl a strašně rád bych to někdy ochutnal. Co vy? Co na něj říkáte? Vím, že spousta lidí ho má ráda, spousta lidí ho nemá ráda. Tak co vy, doporučíte? Půjdem v Praze na rámen? Jo, mohli bysme. Nevím teda, kde tam nějaký mají. Já jsem je v Praze asi nikdy neměl, ale určitě můžeme. To bych si dal moc rád. Jemu to napsat, ale víš, co myslím? Rozhodně myslím. Teda rozhodně vím. Nedáš si caciky, jestli to neznáš, tak ti řeknu, co to je. Caciky jsou nejvíc dobrý. Zrovna letos jsme byli s Joudelinkou v Řecku a několikrát nám je tam servírovali, ať už k večeři nebo k snídani. Myslím, že jenom k večeři. K večeři jsme tam měli takový jakoby zákusek, takový to jídlo, když se čeká na to, než vám donesou tu dobrotu. Ráno, tak jsme si tam dávali, mám je moc rád. Měl už jsem je několikrát předtím a mám rád caciky. Akorát se to píše tzatziki. Kolik jsem už ušel bloků, nemám ponětí přesný, moc lakusy, ale řekl bych, že něco kolem nějakých takových přibližných 8 milionů. Je to pouze můj tip, pouze můj odhad, který tak soudím podle posledních souřadnic, který jsem naposledy viděl, což bylo nějakých 7 milionů něco. A vzhledem k tomu, že od té doby neuplynulo tolik dílů cestovních, tak si myslím, že to bude kolem těch 8. Nicméně souřadnice se budou odhalovat, nebo další odhalení souřadnic bude v roce 2019, haha, to jsem vás napálil, bude 5.12. Pokud bude 5.12. stream, jakože doufám, že bude, budu se o to snažit, tak bych nejspíš vám tady měl ukázat souřadnice. Nevím, kde tam mají dobrý od známých, ale nikdy jsem rámen neměla. Neměla? Já jsem měl rámen minimálně tady u nás takhle v takový té plastové nesmyslnosti. V tom plastovém pytlíku. Zalil jsem to pěkně vodou a bylo to. Ale měl bych se asi resetnout, když tak koukám na tu vodu, která mě tady takhle nahnala, že ano? Tedy co? Já se vážně resetnu. Tak jsem resetlej a jde se jezdit dále. Oni to dávají furt, jsem za to rád. Já to píšu caciky. No ty to tak píšeš, ale je to strašný, když to tak někde píše. To je to samý, jako když někdo napíše místo tsunami, jakože tsunami, tak napíše tsunami. A pak to tak píšou i všichni, všude možně v televizích a tak, a já jsem z toho jenom na nervy. Ještě raz, ako sa volá ten mod, čo máš? Optifine. Optifine se to píše. Triku. Optifine. Optifine. A mám konkrétně Optifine na 1.74, protože hraju 1.74. Jsme tady v MC nějaký book? Duk End portálu, jsem najedená, objevím se v Endu a jsem téměř vyhladovělá. Je to tak, Jane? Je to tak, je to bohužel bug, který nás pronásleduje celou 1.74. Nedá se s tím nic moc udělat a je to tak. Je to prostě tak. Krásný večer, Matapato, budíš vítán, ahoj, ahoj. Jak se tobě vede dneska? Doufám, že hezky. Jinak Moslakusy F3, tak to je záležitost, kterou tady mám vypnutou, nebo já ji ani tak nemám vypnutou, jakože ji spíš nedávám. Tím, že jsem, tak, nebo v tu chvíli, když jsem začal chodit, tak jsem si řekl, že tadyhle tu cestu celou odejdu bez toho, aniž bych se podíval do inventáře a zároveň bez toho, nebo jakože kromě toho, že se nepodívám do inventáře, tak to znamená i to, že nezískám žádný achievement a zároveň to znamená to, že to bude super, že to bude speciálnější a těžší. A zároveň jsem si řekl, že souřadnice budu ukazovat pouze při nějakých speciálních událostech, jako je například třetí nebo vlastně teď už jakoby pátý výročí cesty.
Takže tak. Tak to jest. Bude vlastně jakoby čtvrtý rok. Čtvrtý dokončený rok cesty. Takže jsem zase objevila Ameriku. No, Jane, to je možný. Ne, tak víš co, vzhledem k tomu, že jsi tam takhle chvilku u nás, tak je jasný, že si tam všimneš spousty věcí, které pro tebe budou nový. Ale my už tam hrajeme na týdna sedmičce tak dlouho, že nás tam toho tolik nepřekvapí. Nebo minimálně mě ne, asi. Přátelé, kdo tam máte něco dobrýho na napití, pořádně se koukejte na bumbat, ať mi tam nežížníte. Já jsem si právě napil, mám tady vodu ještě s nějakou šťávou a ještě v tom mám bublinky, takže úplně dneska pořádná picí bomba. Tak koukejte mě v tom nenechat a dejte si taky. To tu letí. No. To je jenom novinka, ono ti to hold vyčerpá ta cesta. Cesta mě vyčerpá, vůbec nemám ponětí moc lakusy, k čemu to zase je. Co jsme tady řešili v té době, kdy jsi to napsal, omlouvám se ti, ale vůbec nemám ponětí, každopádně asi máš pravdu. Je docela dobré dnes beze školy, jo. Jak to, že jsi měl dneska beze školy? Jak to, že já se dneska zase tak zašišlávám, nebo co to tady dělám? K tomu portálu, že v portálu se takhle, nebo po portálu se uberou srdíčka, teda ne srdíčka, ale masíčka na jedení. No, bohužel je to tak, ale myslím si, že to není nic zas tak strašného. Jediný co tak je potřeba sebou nosit vždycky nějaký jídlo. Jak se vrátíš domů? Domů? To je to domů, Myšane. Co to znamená domů? Prosím, když tak místo Matoba to je jenom Maťo. Okej, tak jo. Budu se snažit, nezaručím ti to, pravděpodobně se strašně moc krát spletu a vždycky, když se spletu, tak mě koukej opravit, abych si to nějak uvědomil. Protože já si to jinak neuvědomím a budu ti pořád říkat Matobato. Jenom tak jsem poslal. Tak jo, tak já ti moc děkuju za jenom takový poslání, satane. Jak ti mám vůbec říkat, člověče? Já jsem se tě ani taky nikdy nezeptal. Mám ti říkat nech mě, satane? Mám ti říkat satane? Mám ti říkat nech? Mám ti říkat mě? Mám ti říkat dolní potržítko? Nebo ti mám říkat nějak úplně jinak? Nemoc, Maťo, ach ne. Tak se koukej uzdravit a vyležet a vyléčit a dej si pořádný čajík a pošušněj si a ať je ti brzo lépe. Doufám, že si i pěkně odpočineš. Leny? Leny i tobě. Jo, Leny i tobě, mám ti říkat Leny. Jaj, proč jen mě to nenapadlo, když jsem se tě na to ještě ptal? Já jeden. Tak to jo, Leny, OK, budu se o to snažit. Opět i tobě, když na to zapomenu, tak mi to koukej připomenout, abych si tě pořádně zafixoval, abych věděl, že jsi Leny a abych ti neříkal třeba Karle. A vy jste pardon, synu, budíš vítán. Ahoj, ahoj. Takhle pěkně na cestu přicházíš, jo. Tak rád tě vidím. Ty mezi nás? Ale tadyhle vidím nějaký ovečky. Dáme páni, přijde mi, že jsem ovečky ještě dneska žádný neostříhal. Což znamená, že ještě nemám žádnou postel. To, že nemám žádnou postel, znamená to, že bych měl nějakou získat. A získám ji z čeho? Z ovečky, z vlny a z planků. Ano, z plánků. Tak jo. Mírku, mám si schánět i poušny? Asi poušny myslíš, že jo, Jane? Jestli si máš schánět i poušny, nevím. Těžko říct, na co myslíš, na toho draka? Můžeš. Já s Torentíkem tam asi půjdeme pravděpodobně skoro nahatý. Já budu mít maximálně tak bodky. Takže asi tak. Asi to nebudeme nijak hrotit. Možná nějaký jablíčka, že si vezmu, ale to je asi tak všechno. Leny je moje jméno. Dobrá, budu si to pamatovat. Leny. To nešlo, bohužel byl jsem na tréninku. A co jsi trénoval, Stepardosi? Ty jsi mi to možná už někdy povídal, ale já si to nepamatuju. Co trénuješ? Co hraješ za sport? Nebo čem sportuješ? A nebo jsi snad trénoval něčem jiným než ve sportu? Třeba v matice? Pro lezectví.
Ty brďo, tak ví to na té stěně, nebo nějaký speciální horolezectví? Co to má za odvětví třeba? Jo, na draka. Aha, takže já budu jediná vybavená, jo. Určitě nebudeš jediná vybavená, bude vás vybavených mnohem víc. Já počítám s tím, že tam asi umřu, ale zároveň si tam chci užít trošku zase zábavy, trošku si to zase nějak ozvláštnit. Takže asi si vezmu jenom tak nic. Možná nějakou pumpkinu, že si vezmu na hlavu. Ale mě nevadí, jestli mi řekneš satane, každý mi tak říká. Oh, ok, satane, Leny satane. Budu se snažit něco používat, nějak ti budu snad říkat. To bude asi muset stačit. Jak jsi chtěla, bych ti říkal, Moslakusy? Asi jsi mi to nějak říkal, nebyl ty si Pepa? A to byl někdo jiný, tuším, ne? I tak ty, jak to by se říkalo? Asi si nespomenu, čověče. Díky mu nech mě satane. Díky mu nech dolní podřídko mě dolní podřídko satane? Taky bych mohl udělat Halloween skin. To by si mohl, Honey. To by si rozhodně mohl. Jinak nezískáš ocenění na Tritonu. Já se vám omlouvám teďko, nevím, jestli mě dobře slyšíte. Pokud mě slyšíte nějak pochybně, se vám za to omlouvám, musím si tady nějak s tím pohrát, abyste mě slyšeli pořádně, protože to, že jsem právě pohnul nechtěně hlavou trošku doleva mírně, tak to znamenalo to, že se mi tady všechno hudebníčení se mi tady ztratilo a momentálně se koukám i bez hudby. Dámy a páni, dejte mi vteřinku prosím, já to tady nějak opravím a hned jsem zpátky, závada není na vašem přijímači. Tak přátelé, teď už byste měli slyšet i hudbu. Mě už byste taky měli slyšet pořádně, takže jedeme pokračovat. A moje uši, tuze se vám omlouvám, dámy a páni. Mám bohužel taková sluchátka, která dělají takovou tu kopičinu. Z nějakého důvodu je nechci nějak vyměňovat, protože jsem na ně zvyklý, jsou mi pohodlná a tak. A tak to jest. Teoreticky bych si mohl sehnat nějaká nová, ale není to věc, která je asi momentálně v mojím nějakým primárním obzoru. Pravděpodobně spíš to bude chtít časem řešit jiné věci. Všechno v pohodě, je to tak, mělo by to být teďko už zcela v pořádku. No jo, na stěně teďka, na podzimní prázdniny jedu do NP, Paklenica v Chorvatsku, tam se nějak to, jo, tam se nějak takhle leze. Vůbec nevím, jak to vypadá v Paklenici, neznám to tam, ale zní to záživně, tak super. Jinak odvětví jsou lezení na stěně, skále a bouldering, to je lezení na malých výškách. Tak to dvojtečka, o, tak doufám, že ti tam bude dařit. A to tam jedeš jenom tak relaxačně, nebo závodně, nebo jak tam jedeš? Jaké mám koníčky a záliby? Já se vám omlouvám, teď jsem zde nějak škytnul. Hlavním koníčkem, přiznám se, ač je to možná smutné, je Minecraft. Nejspíš to tak bude, nejspíš se tomu asi nevyhnu a budu to muset uznat, je to tak. Jsem zcela Minecraftový Minecrafták. Nicméně k tomu ještě svým způsobem jsem docela jsem už před dlouhými věky začal sbírat různé ročníky a různé ražby mincí a tím pádem jsem numizmatický nadšenec. A k tomu rád trávím čas s Joudelinkou. To je asi můj největší koníček, ale to není koníček, to je něco jiného než koníček. Relaxačně spíš. Tak, ať se ti tam daří, tak jako tak, bude to určitě super. Je to tak, se divím, že si to pamatuješ. Ale fakt Pepa, si děláš srandu, já jsem se opravdu trefil. A víš, jak mě to napadlo, Moslakusy? Víte, jak vám vždycky říkám, že si pamatuju vás nějak tak podle těch barviček, niků a tak. Já jsem se na to podíval a říkal jsem si právě, že někdo růžovej se jmenoval Pepa. Říkal jsem si, že to byl určitě někdo jiný, tady je spousta růžových lidí. A nějak mi to tak jako sedělo takhle k té dílce skinu. Takže neříkej mi, že jsem se opravdu trefil, sám jsem to nevěděl, bylo to jenom tak podvědomně.
že jsem si to nějak tak uložil k této barvičce a dílce. A ty brďo, sám jsem se překvapil a ty jsi mě ještě víc překvapil. Neslyším hudbu, ale mě to nevá, důležitý jsi ty. Měl bys ji slyšet, ačkoliv velice potiše, tak by trošičku v pozadí měla být slyšet. Až tam bude nějaká hlasitější hudba, tak ji pravděpodobně uslyšíš. Protože já ji teda slyším. Jsou to 3 roky, co jsem ti to řekl. No vidíš to, ale párkrát si mě tadyhle na to určitě upozornil. Já jdu těžit, udělám si torčky a nevím si železný krumpáč. Vidíš to, já si většinou nevezmu ani železný krumpáč, ani torčky a vracím se s torčkama a bez železného krumpáče. Torčky ty už jsem sice dlouho netěžil, ale taky se tak stávalo a dělo. Je možný, že ještě se tam někdy vydám do přechodu. Do těžícího na torčky. To se vždycky hodí. Tak jo. To je boží. Dvojtečka D? Dvojtečka D je rozhodně boží. Všechno je tu boží. Všechno jde ti líp, když jsi týmový hráč. Všechno je tu boží. Trochu jsem poslal hodně jen tak málo? Cože? Trochu jsem poslal hodně, hodně jen tak to málo. Dvojtečka O. Dvojtečka O, satane. Leny, moc děkuju za dalších 10 bytíků a za spoustu bytíků, který si poslal za dnešek v předchozích zprávách. Kdo byste byli na YouTube a neměli jste tam napsanou tu zprávu na té cedulce, tak pokud jsem mluvil k Lenimu, tak jsem reagoval na zprávy, který psal takhle k těm bytíkovým donátkům. A tak to je. Tak jenom abyste byli nějak tak v obraze. Že nebojte se, reagoval jsem na všechno. Doufám, minimálně z těchto věcí. I tobě. Nám všem. Každopádně myslím si, že by si Lenny zasloužil menší, alespoň menší, když už jako ne nějaký větší, že záleží na vás, ale aspoň nějaký menší hypeek za to, jakým způsobem tady takhle poslal spoustu bytíků. Moc děkuju, Lenny. Hyperinou pro tě, Hyperinou Grandou. A Hyperinou Grandou i pro Stepardose, který se toho nebál a nějakým způsobem takhle se rozhod, že pošle další várku bytíků. Děkuju vám všem za bytíky. Nikdy bych nevěřil, dáma páni, že ty bytíky budou takhle využívaný. Musíme to nějak trošku prodiskutovat. Stepardos 37 dalších bytíků? Božíčku. Stepardosi, ty jsi chtěl takhle dorovnat Lennyho, že ano? Moc ti děkuju a moc děkuju vám oběma, přátelé. Moc vám děkuji za krásné bytíky. A pojďme je probrat, dáma paní. Pojďme je probrat, ať to vyřešíme, jak to s tím vlastně je ve skutečnosti. Já jsem čekal, že ve chvíli, kdy přestanou ty bytíky být takhle těžitelný pomocí koukání se na reklamy, nebo minimálně oficiálně, takže přestanou být takhle využívaný, a ono ne. Úplně jsem z toho překvapený, úplně jste mě zaskočili, když je takhle pořád využíváte. Každopádně, Lenny, moc děkuji za dalších 20 bytíků. Úplně se nám tady chat bituje. Takže to je takových bytů, až tady budu normálně úplnej magnát bytovej. Moc děkuji tobě, Stepardosi, ještě mi tu něco zbylo, ty brďo. Tak to ti tady zbylo víc než jenom něco, co si budeme povídat. Moc děkuji, přátelé. 10 bytíků dalších. moc vám děkuji za všechny tyhle ty podpory, které mi tady posíláte. Moc si toho vážím, přátelé, moc. Je to krásné. Achich ouvej. Tenhle měsíc budeš mít z Twitche asi 2 táci, co?
To jsem měl minulý měsíc. Záleží, jestli budu mít tenhle ten. Těžko říct, musí se získat přes 100 dolarů, nebo minimálně 100 dolarů, aby se Twitch jakoby dostal do tak, nebo aby vám Twitch poslal ty penízky, tak musíte dosáhnout minimálně 100 dolarů za ten daný měsíc, nebo prostě za nějakou dobu, a potom vám to pošle. Minulý měsíc to vyšlo, tenhle ten těžko říct, uvidíme. Ještě není konec měsíce, to si budeme. Ale tuším, že to posílají někdy brzo, takže myslím si, že tenhle ten měsíc spíš asi ne. To asi bude muset počkat do příštího, anebo na někdy jindy úplně, jestli se to někdy zase doplní. Kolik ti zbývá? Těžko říct, ale docela tam toho ještě nebylo úplně málo. Ještě tam zbývalo všim nějakých asi 30 dolarů nebo kolik, což je dost, co si budeme povídat, to je prostě hodně. Tak, ještě jedno, moc děkuju. Ahoj Kopříku, budeš vítán, ahoj. Vítej mezi nás, vítej na cestu, jak ses měl dneska, Kopříku? Doufám, že hezky, já jsem se totiž měl docela hezky, teďko se mám ještě líp, jste mě tady zase úplně povzbudili té cestě. A tak, takže doufám, že se máš taky pěkně, že jsi měl nějaký dobrodky. A koukej se s náma o ně podělit, že o informace o tom, co jsi měl. Takhle, prasátko další, ale nějaký ty XPčka by mi dát mohlo. Si budeme povídat, prasátčí XPčka se vždycky hoděj. Tadyhle získáme ještě poslední prasátko a 10. Tak, jde se tímhletím směrem, jak to tak vypadá, takže pojďme. Celá dobře, to moc rád slyším. Fousek GHT, děkuji moc za follow, vítej do TKJK, ať se ti mi zámi líbí. Doufám, že ještě někdy přijdeš, když už followuješ, a koukej se taky zapojit k nám do chatu. Doufám, že ještě si něco pěkného povíme. O Moslakusi, tak já přispěj do sbírky. Moc ti děkuju, Moslakusi. Nebo Pepo. Ach jich ouvej. Dáme páni, vy jste se zase jednou pomátli. Já to říkám teďko poslední dobou každou chvíli, vy se tady pořád matete, ale já bych vás nerad takhle vyždímal ještě takhle před Vánocema. Jste strašně moc hodný a moc děkuju a hyperinou pro Moslakuse a ne pro Pepu. Moc děkuju. Ach jo, přátelé, ach jo. Jak tobě padají byty, tak padají lidem achievementy ze serveru? Achievementy na serveru, no to je pravda, teďko tam padají achievementy pořád. Jeden jsem opilej. Tak to bys už neměl nic posílat, jestli jsi opilej, prosím tebe, tak aby si potom se ráno nevzbudil a neřekl si, co jsem to sakra dělal za blbosti zase jednou. Stepardo 100, ejjo! Stepardo si ty brďo, prosím tě tebe. Ach jo, moc děkuju za 100 dalších bytíků. Nefotím ti to, moc děkuju, Jane, jsi zlatá. Fakt skvělý, úplně super, to zítra hodím do kroniky zase. A velký opět hyperinou pro Stepardose. Nebál se toho a přispěl na dobrou věc, na smířený streamy. Nevím, jestli je to úplně dobrá věc, ale já jsem s tím spokojený, takže moc děkuju. Hyperinou. Docela dobře, fakt jo, tak to moc rád slyším, teď se málem spadnul. Podívejte na mě, jaký jsem nešíka. Já jeden. Zdravím vás tady všechny, už jsem tady zase. Vítej zpět, Sandro, ahoj. Vítej mezi nás. Ejo, i tobě, Leny. Takže moc děkuju, Jen, že mi to takhle fotíš. Já ty achievementy, tak ty se snažím vždycky dávat nějak tak do té kroniky, ale ne všechny úplně chytím. Takže čím víc jich tam bude, tím víc to bude zase takový barevný a já jsem rád, že je ta kronika barevná. Mimochodem, dáma a páni, kdo jste tady teďko na streamu a zajímá vás nějakým způsobem nějaký dění na Tritonu?
Tak znáte Tritonskou kroniku? Pokud neznáte Tritonskou kroniku, zkuste se tam někdy mrknout. Jsou tam docela takový zajímavý informace, které by vás třeba mohly zajímat. Je tam informace o tom, co se děje na Tritonu kdy. A tak? Třeba vás to vůbec nebude zajímat, ale minimálně třeba vás to zajímat mohlo. Tavička je tam stále, nebo už odešla? Ale ona tam asi stále ještě je. Nebo není? Ona tam už asi není, přátelé, ona tamhle slezla. Dáme páni, jedinečná příležitost, jdeme vyměnit kravťák. Jdeme opět vyměnit krafák nejdeme vyměnit. Krafák, ten si myslím, že je nevyměnitelný, ale jdeme se vyfotit takhle s Vičkou. Tak, dějte na to. Takovouhle fotku jsem hned tak někde nemohl najít. Takovouhle fotku hned tak mít už zase nebudu, takže pojďme dál pokračovat. Ty vrďo, to byl ale lítý boj, co vy na to dáme, páni? Takovýhle boj jsem ani nečekal. Vička se radši vzdala, utekla ze svýho domku, aby mi tam nechala kravťák, který mi tam celou dobu takhle opatrovala. Téhle hodná Vička. Ty brďo, dáme páni, myslím si, že tahle ta Vička si taky zaslouží pořádný hype. A i prý jinou Vička. Ach jo, ty Vičky, ty dnešní Vičky. Se mi připomněl Queen, já si myslím, že to bylo, že to mělo být, že to měla být taková parodie na Queena, nebo na Queeny, tu, kterou tam psal Stepardos, že ano? Jestli se nepletu. Já si myslím, že jo, a tím pádem, pokud to tak bylo, tak si myslím, že jsem se snad aspoň trošičku trefil do vkusu. Můj gol jsou 4 srdíčka před jménem, takže to bude ještě na dlouho. Bude to ještě na dlouho, ale zároveň, aby ses nedivil, jak rychle to uteče, Stepardosi. Aby ses nedivil. Jo, mám rád hodně Queena, tak proto. Já taky. Queeny jsou fajn, nebo byli fajn. A měli dobrý písničky. Nicméně, ještě jsem pořád neviděl ten film o nich. To se jmenovalo Bohemian Rhapsody. Tak ten jsem ještě stále neviděl. Chtěl jsem se na něj někdy podívat, ale ještě furt jsem k tomu nějak neměl úplně extra čas. Nebo chuť, nebo já nevím co. Ještě jsem se k tomu nějak nedostal. Asi jsem na to neměl úplně ještě náladu. Pravou, kterou asi k tomu potřebuju. Na film se nekoukej, fakt ne, Darno. Byl špatný, jo. Já třeba jsem slyšel zase docela dobrý recenze, čověče, od některých lidí. Takže nevím, no. Toto hrajeme Kerim Games, hrajeme Minecraft, jdeme se projíst, což znamená, že jdeme od spawnu až do Farlands a ještě dál. Rozhodl jsem se jednoho dne, že takhle půjdu ze spawnu, což je přibližně souřadnice 0.0, a nakonec Minecraftu, což je souřadnice 30 milionů. Momentálně jsem přibližně někde v 8 milionech blocích, což znamená, že jsem někde tak nějak kolem té třetiny. Ještě kousek před třetinou, ale řekněme tak nějak přibližně plus minus krát a děleno. Bohemian Rhapsody, tuším, že to bylo. Je to skvělý dokument, žádné spoilery, lidi. Asi jak pro koho to vypadá, někomu se to líbí, někomu ne, jak je vidět. Ahoj, Bajde, budeš vítána, ahoj, ahoj. Freddy Pepehens. Co znamená Pepehens? Znamená Pepehens. Měl to být parody. Je to tak, jo. Tak to jsem moc rád, že jsem se trefil s Stepardosy, že jsem nebyl úplně nějak tak mimo. A že jsem se takhle zapojil do tvýho plánu. Ou, ty jsi to řekl. Já jeden. Mám 3 CD Best of Song. A film je boží. Všechno je tu boží. To je smutný Pepe, který pláče. Ne. Ach, jich ouvej, chudák smutný Pepe. Většinou je smutný. Je to tak, je to žabák, který je smutný. Je on jeden smutňák. A z čeho je vůbec smutný? Simpák vis. To si děláš ze mě srandu. Člověče, tebe jsem neviděl hrozně dlouho. Jak se máš? Jak se ti daří? Rád tě vidím, člověče, jak to jde? Jak se máš, co děláš, jak se ti daří, a tak? Brďo, rád tě vidím, moc rád tě vidím, good, co ty? Úplně super. Úplně super, tady si tak jako běhám po Farlands, běhám si tady do Farlands a jsem spokojený. Což si myslím, že je ideální. Historia jsem našla lávu.
bude asi podobný, že ano? A nebo si snad našla lávu, která je diamantová, jakože dialávu? A nebo si snad našla server, který by se jmenoval Moravacraft Dia? Dámy a páni, znáte někdo server, který se jmenuje Moravacraft Dia? Měl výborný web před věky. Strašně jsme se na tom nasmáli na Tritonu, bylo to takový strašně vtipný. Když jste to otevřeli, jak tam začala hrát taková příšerná hudba a začali tam být creepři, který vám tak jako kejvali hlavou do rytmu. A bylo to docela vtipný. Simpáku Vizi, každopádně moc ti děkuju za saba a vítej do klubu lidí, který mají saba. Nijak to tady nepojmenovávám ještě zatím, nemám proto žádný označení, ale vítej, moc ti děkuju a doufám, že budeš využívat i jejich emotikonů, který jsou docela, si myslím, sedící tadyhle k tomu streamu, takže doufám, že ti to za to bude stát a vítej, moc děkuju Hyperinou pro Simpáka Vize. Já přišel dát sapa za zdu, jaj, tak doufám, že se ještě někdy zastavíš. Když jsem tě takhle dlouho neviděl, tak doufám, že ještě někdy tady budeš mezi námi. Zdravím nové lidi a i lidi, kteří tu dlouho nebyli. No a my všichni zdravíme i tebe. Asi se půjdu podívat na přihlášku na Triton. Na přihlášku na Triton, jo. Ty brďo. S přihláškami se nám, dámové páni, roztrhl pytel. Ani nevíte, jakým způsobem. V poslední době nám chodí samý přihlášky od lidí, kteří jsou docela dost rozumní. Až jsme překvapení. Vchodili přihlášky obvykle takový, který od lidí, kteří vypadali tak jako pochybně, ani neuměli nic moc extra Minecraftového, nebo neměli moc co nám nabídnout Minecraftově, byli takový docela dost, ještě tak blbě řeknu, prostě neschopný, nebo minimálně ne, ještě tak zkušený v Minecraftu. A teď nám chodí samý přihlášky, které jsou docela použitelný, takže se docela dost rozrůstáme na Tritonu. Normálně v současné době, dáma páni, máme tuším 5 lidí na zkušební době. 5 lidí na zkušebním měsíci, což je hrozně moc, to nikdy v životě snad nebylo, za celý Triton. Takže tak. Simpák 150 daroval. Božíčku, Simpáku. Ty jsi zbláznil, ještě k tomu, moc ti děkuju. Simpák Hyperinou Grandou, Božíčku. Já začal gamblit a teď jsem něco vyhrál, tak se podělím. Moc ti děkuju, toho si moc vážím, Simpáku. Ty brďo. Ach jo, to seš moc laskavej. To si snad ani nezasloužil. Ach jich ouvej, moc ti děkuju. A Simpáku, Hyperinou protě, Hyperinou Grandou. Ach jo, moc děkuju. Já bych chtěl taky, co pak bys si chtěl taky, Darno? Chtěl bys si taky bytíky? Nebo korunky? Nebo saba? Třeba časem, jeden nikdy neví. A nebo třeba jeden někdy ví. Jdu takhle, děkuju moc, měj se a... Papa, ahoj, Simpáku. Je čas, abych řekl, jak mě napadlo jméno Nech mě, Satane. No povídej, Leny. To by mě taky zajímalo. Další přihláška. Lul i tobě, Jane. Lul nám všem. Morava moje country family. Tak to jo. Vidíte to, já jsem ani vůbec nedořešil... A ten Moravacraft Dia, tak to musíme se k tomu ještě vrátit. Nicméně dámhle vidím, že Jane píše, že se prokopala bedrokem. Jak ses, prosím tě, tebe prokopala bedrokem? To by mě teda zajímalo. Jak jsi to dokázala? Nebo kde ses prokopala bedrokem? To je za zprávu tohleto. Drž mi palce, ať ty Diana najdu. Určitě držím, Jane. Snad ti aspoň tadyhle to dneska vyjde, když se ne tolik dařilo. Já se vám omlouvám, že tady takhle škytám na vás a dělám takovýhle pazvuky, ale to patří k mému škytání a když škytám, tak dělám tenhle divný zvuk. Nevím proč, ale nějak se toho nemůžu zbavit, jsem úplně divný. Takže tak. Takže držím ti palce určitě, že na ti to vyjde a tak. Každopádně, ať se vrátíme k Moravacraft Dia. Já jsem vám vlastně všechno už k tomu řekl. Byl to server, který měl webovky. Na těch webovkách hrála zajímavá písnička a byli tam creepři, kteří pohupovali hlavou do rytmu. A to je vlastně veškerá historie tohoto serveru a Smira a tritonských jeho přátel. Respektive asi jenom Tiktaka a možná Žiréna.
Nebo určitě Žiréna, to byly asi jediný, se kterými jsme to nějak řešili, ten server. V těžícím světě, ale mě by zajímalo, jak ses prokopala skrz Bedrock. Co to zase meleš? Co to melu? Mluvím tady o věcech, které by mohly mít něco společného s diamanty. Ale zároveň asi pravděpodobně ani nemají, že ne? Mohli by mít, ale asi nemají. Dal jsem dům a furt mě zabíjeli démoni, tak jsem si řekl, nech mě už satané. Chtěl jsem říct, nech mě démone, ale mně se víc líbilo, nech mě satané. Jo, takhle. A proto se pojmenoval i na Twitchi, nech mě satané, jo. Jsem brďo, zajímavý. Zaujímavé, zajímavá storka a proč asi ne. Niky vznikají různorodě, takže proč nie. Každopádně určitě musím ještě jednou zdůraznit, jednou moc děkuju všem za všechny bitíky, za všechny donátky, za všechny suby, za všechno, co tady pro mě takto děláte, všem ostatním, kteří jsou tady v chatu a buď mlčky, anebo i písemně něco povídají, tak moc vám děkuju za to, že tady vůbec jste a že mé dlouhosáhlé kecání o různých velmi nesmyslných nesmyslech trpíte a celkově, že tady pobýváte. Je to moc milý, že tady jste a moc si vážím, že sem chodíte. Děkuji. Nevíš, jak se prokopat Bedrockem? No jako vím to, ale nevím, jak z toho docílila ty, Jane, protože mě překvapuje, že ty víš, jak se prokopat Bedrockem. Už mám nakopaných asi 5 achievů. Dvojtečka O, Jane. Dvojtečka O. Nečekal bych, že to tam bude zase dneska tak lítat. Už včera tam naskákalo hrozně moc, tak jich tam bylo asi 5. Minimálně teda těch, který jsem si vyfotil. Což je hrozně moc. 5 achievementů v jeden den. To se nestává každý den. Jak je vidět teda, tak teď už momentálně se to stává každý den na Tritonu, ale... dvojtečka O. Pročítám si kroniku a tohle mě pobavilo snad nejvíc. Toto ocenění obdržel Smir díky tomu, že se účastnil minimálně jednoho tritonského srazu. Ve skutečnosti byl snad na všech. Protože tam jde o to, že tadyhle to ocenění získá každý, kdo se zúčastní alespoň jednoho tritonského srazu. Jenomže tím, že já jsem byl opravdu skoro na všech, tak tomu tak je. Nevím, no. Jestli jsem se nějakýho tritonského srazu neúčastnil, tak nevím, možný to je. Nicméně minimálně nějakých takových těch ohlašovaných si myslím, že jsem se docela účastnil. I takových většinou minisrazů a nevím, no. Nevím, ale myslím si, že s tritonianou jsem se asi nejvíckrát s někým setkal. Jako z ostatních tritonianů. Že ačkoliv se to nezdá a zdám se jako takový ten největší nerdík, který tady jenom sedí a hraje, tak docela mi přijde, že jako když je ta možnost, takže ji rád využiju a s někým si takhle zčuchnu. Ahoj, víte mezi nás. Ty jsi mi říkal, ať ti nějak říkám a já si to nepamatuju. Jak ti mám říkat? Vím, že jsme se o tom včera bavili a že jsem ti říkal, že to zapomenu. Já to vím, ale tahám tě za nos, jen jsem se prokopala k němu. No, já jsem si to myslel, Jane, A ty víš, jak se prokopat v 1.7 skrz Bedrock, jo? Vlastně já jsem to asi několikrát dělal na streamu, viď? Tak asi tím pádem budeš znát trochu. Tak to jsi mě trošku překvapila, ale... Každopádně jsem rád, že jsem se... nenechal zmást úplně. Mephi postačí. OK, Mephi, tak jo. Mephi zní ideálně, to bych si i mohl zapamatovat. To docela vypadá stejně jako tvůj nick, akorát zkráceně. Tak jo, tak ti budu říkat Mephi. Vím, ale ne od tebe. Víš, ale ne ode mě, jo. Ty brďo. Tak to jo. A kdo ti prozradil takovéto sladké tajemství? Bedrock, to jsem kdysi kupoval za veliké prachy na jednom Skyblocku. Na Skyblocku se dal kupovat Bedrock, jo.
Prosím tě, k čemu je ti na skybloku bedrock? Nějaký vidr kejčce, aby ti ten vidr neutek? Nebo je tam ještě nějaký jiný opodstatnění? Já si asi úplně žádný jiný nedovedu představit. YouTube? YouTube, jo. Na YouTube někdo ukazoval někdy, jak se ničí bedrock na 1.7.4. Prosím tě, tebe, Jane. Jsem trošičku zmatený, protože nejsem si jistý, jestli jsem já nějaký takovýhle video někdy pořádně viděl, jako nějaký asi existovalo, ale Brďo, překvapuješ mě. Teda aspoň myslím, je to ten způsob se stromem, ne? Jo, se stromem, vidíš, na ten jsem úplně zapomněl, já jsem úplně blbej. Máš pravdu, Jane, se stromem to taky jde. Já jsem myslel takový ten způsob s TNTčkem, se šípem a s jeho zabagnutím. Proto jsem byl tak zaražený. Ale máš pravdu, tenhle je druhý způsob rozbíjení bedroku. Mimochodem, tenhle ten způsob, který si právě popsala, nebo který si tady zmínila, tak ten budeme používat k získávání těch endkrystalů. Na což se já osobně těším, bude to jistě velká zábava. A jsem zvědavý, jak nám to půjde od ruky. Cenu pochvalu za znalosti? Rozhodně, Jane. Máš velikou pochvalu za znalosti? Ne každý zná úplně způsob, jak rozbít bedrock, ne každý ví, že to vůbec jde. A na to, že by každý věděl, jak to jde v 1.7, takže dobrá práce. Nejen jsem dělal na skybloku obří kostku vyřezanou ze survivalu s biomama. A to zní taky skvěle, Mephi, to zní skvěle. Na Skyblock si myslím, že to bude vypadat úplně hezky. Takový podobný způsob jako to, co jsme my chtěli dělat v Endu. Takových těch okolních End Islandech, který jsou mimo hlavní ostrov, ale jsou zároveň ještě součástí hlavního ostrova, tak tam jsme taky chtěli dělat takovýhle biomový ostrůvky. Redstone mi moc neříká, ale jsem tam o něco zakopnu. Je mi to jasný. Tak to je správný, to je jenom dobře. Přesně tak, jmenuji se aj nech mě satane bratr, nech mě satane ve skříni. Nech mě satane ve skříni mi něco říká, zatím za toho už si tady možná byl, ne? Já si myslím, že za takovýhle účet už jsem někoho viděl, že ve skříni si něco pamatuju. A možná, že je to takový ten blbej vtip jenom, jak se někdo ptá, že jo, co dělá blondýna ve skříni, že poslouchá kabáty, že jo. Ale vzhledem k tomu, že já jsem zcela antivtipový talent, tak je mi jasný, že nemá smysl, abych vám tady vyprávil jakýkoliv vtipy, protože jednak si je nepamatuju, a když už si je pamatuju, tak je řeknu tak nudně, anebo je tak zakoktám a zadrmolím, že vás nemůžou pobavit. Že ano? Ano. Ahoj, Torinkíku, budeš vítán, ahoj, ahoj. Vítaj mezi nás, jak se ti daří? Jsem zase tady. Tak vítej zpět, Myšáčku, ahoj. Ahoj, ahoj, doufám, že si přines s sebou i pití. Kdo nemáte sebou pití, dáma páni, tak si pro nějaký koukejte skočit, protože děláme momentálně picí pauzu. Ani ne tak teda pauzu, jako spíš, protože já pořád poběžím a vy se můžete napít se mnou, protože já jdu momentálně si dát dobrou voděnku. Tak dobrou žízeň a dejte si. Ulejte taky. Teda pokud jste se napili. Pokud jste se nenapili a nedodržujete pitný režim, tak jste rošťáci a měli byste to napravit. Ano, že jsem tu nebyl, musel jsem morčátku vyléčit. Morčátko si musel vyléčit? Máš nemocné morčátko? Tak držím palce, ať se brzy uzdraví, ať je mu co nejlépe. A ať si užívá pořádných dobrot. Že morčátko má jistě rád dobroty. I tobě, satané. I tobě, Leny. Ach. Dvojtečka. O, Jane, dvojtečka. O. Jsem moc rád, že se máš skvělé, Torintíku. Jak ti to dneska utíkalo? Vzhledem k tomu, že jsi dorazil teďko, tak doufám, že už jsi jako předtím byl doma, že jsi teďko dorazil
jako jenom tak sem. Že to není takový to, že by si až teď dorazil domů, protože jestli jo, tak rip tvůj život. Rip perinou, grandou. Mimochodem, slyšíte teďko tu hudbu, nebo ne? Měla by být přibližně o polovinu míň tak hlasitá jako já. Jakoby o polovinu tiší než já. Doufám, že to je správně. Slyším, tak to jsem rád. Předtím jsme tam právě nějak řešili, jestli to jde nebo nejde, a ono to šlo, teda nešlo. Do paní Simpáku posílám rest. Více nemám. Cash outnul jsem 3,5. Vojtečka, o, tak to moc gratuluju. Moc gratuluju a moc děkuju, že jsi takhle podělil, Simpáku. Moc si toho vážím a vítej zpět teda. Ahoj. Ach, jich ouvej. Moc díky. Jde slyšet, jsem rád, že to jde. Jediný, co nejde slyšet, tak jsou Minecraftové zvuky. Ty, aby byly slyšet, tak bych musel zmáčknout F3 plus S. Nicméně kombinaci F3 plus S opravdu mačkat nebudu. Vzhledem k tomu, že v tu chvíli by se okázaly tady souřadnice, což nikdo z nás nechce. A někdo z vás to možná chce, ale já určitě ne. Já určitě nejsem jeden z nich. Už je starý pán domu, jsem musel bouly léčit, mu praskla, dezinfikuji jeho bouly a musím a stříkačku mu tam stříknout antibiotika. Ach jo, tak to je mi líto, že má takovýhle trable. Tak hlavně ať je mu nějak lépe, ať ho to tolik nebolí. Ať mu ta antibiotika pomohou. Držím palce a budu na něj myslet. Ale ty zvuky bys to mohl... Ale pro ty zvuky bys to mohl stisknout. Takhle. Hle, a víš ty co? Moslakusy, Pepo, asi ne. Joodle není slyšet. Joodle není slyšet? Jestli Joodle něco povídá, tak není slyšet, ale já minimálně nejsem na TSku. Při cestě obvykle nebývám na TSku, při cestě bývám na TSku jenom ve chvíli, kdy jsem s Joodle doma, nebo obvykle jenom, kdy jsem s Joodle doma, a to dneska není, to bývá opravdu jenom od pátku do neděle. Alespoň prozatím. Děkuji, já ti moc děkuji, Leny, si vážím všech tvých bytíků, moc si vážím všech díků od vás ostatních, moc si vážím všech donátků, moc vám fakt děkuji, jste moc hodní. Já dorazil domů asi ve 3, ve 4 jsem jel pryč a vrátil jsem se na pár minut, jel jsem zase pryč a přijel teď. Jo, tak to zní hodně, ale Torrente, to zní jako že si aspoň něco ukutil a že si nebyl zase tak celý den ve škole. Takže pravděpodobně, jestli to bylo z příjemných důvodů, tak si myslím, že je to jenom dobře. Můj podíl v kronice bude dnes nudný, těžila. Lepší jak nic, Jane, aspoň tam budeš mít napsaný, že jsi tam byla. A aspoň to budeme vědět, až se tam podíváme třeba za rok, za dva do kroniky, tak budeme vědět, že dneska si tady byla. A že jsi byla aktivní, že jsi vůbec chodila na ten Triton a tak. No nic, já se loučím zase někdy. Dobrou noc, Hony. Moc ti děkuju, že jsi se zastavil. Krásnou dobrou noc ti přeju. Dobrou chuť. Hezky se vyspínkej. A krásný večer přeju. Krásný zbytek večera. Hele, a kafeína písnička už začala hrát. No, vida. Tak to už jsme zase takhle skoro u konce cesty. Jak to mohlo tak utéct? Je ona jedna cesta. Nezbedná. Ta doba doteď byla příjemná. No, tak to jsem rád, Torrente, to jsem moc rád. Chápu, tak snad zase brzy bude příjemná. Teda doufám, že chápu. Já jdu, tak čau, dobrou noc i tobě, Mišáčku. Hezky si vyspí, rád jsem tě viděl a papa, ahoj. Dobrou noc. Ve statistikách minutes played je ve dnech. Záleží, jestli tam máš napsaný minutes... Záleží, co máš zatím za písmenko. Když máš minutes played, ale máš zatím Dčko, tak to znamená, kolik si tam nahrála dní. Pokud tam máš Mko, tak je to minut. Pokud tam máš Sko, tak je to sekund. Pokud tam máš Y, tak je to roků. A pak good night všem, kdo jde. Dobrou noc vám všem, souhlasím. Všem, kdo jdete spinkat, hezky se vyspinkejte.
Já posílám donate s jménem nech mě satane bratr a ve skříni. To jsem tady nikdy neříkal. Ne, nebyl jsi tady nikdy ve skříni? Vidíš to, tak já jsem si myslel, že jo. To byl možná někdo jiný se skříní. Ono se tady taky vystřídá spousta lidí, takže je možný, že se tady našel ještě někdo, kdo nějaký věci ve skříni má. Och, takže když 0,95 d, tak je brzo jeden den? Ano, přesně tak, Jane. Jestliže máš 0,95 ne, tak máš třeba přibližně nějakých 23 hodin 30 minut nahraných. Od voka naprosto vůbec jsem to nepočítal a vůbec nevím, jestli to tak je, ale přibližně nějakých takovýhle, že ti chybí fakt kousek do dne. Už teda dvojtečka, oh Jane, ty docela hraješ nemálo. Si budeme povídat, docela to rozjela ve velkým. A to, že seš tam zatím pár dní? No teda tolik? No. OMG? OMŽ? OMŽ, Jane, jako je to fakt hodně. Za tu dobu, co seš tady, tak je to fakt hodně. Hraješ fakt dost, je vidět, že tě to baví a že máš chuť hrát hlavně. Což je super. Hraju hlavně v noci, třeba do 2 ráno, všim jsem si. Což je taky strašně znát, to potom nabývá strašně rychle ty časy, když hraješ takhle dlouho a do noci. V noci tak nám to jde jedna báseň. Mám s tím dobrý zkušenosti a velký a dlouholetý. Jak jsi z toho všiml? Víš, Jane, já vím všechno. Ono se to nezdá, ale já vím všechny možné věci, co se takhle všude možně dějou na Tritonu, tak o nich kolikrát vím, ani když nechci. Takže tak to je prostě. Jsem udělal vtip s jedním streamerem, že žiju ve skříni, tak proto vznikl nech mě satane ve skříni. Jo, takhle. Že žiješ ve skříni, jo. A tak mám takový život ve skříni, že být zajímavý, jako no, pokud by to byla tvoje svobodná vůle, že bys v ní chtěl žít, tak jistě by tam šel zřídit zajímavý příbytek. Minimálně pokud by si jako tam měl třeba nějakou postel v té skříni, kdyby byla nějaká velká skříň, tak by to asi bylo zajímavý. Plně ideálka by to asi nebyla, ale třeba by to někomu vyhovovalo, co já vím. Ty jsi stalker, přiznej to. Je to tak, Jane, já jsem stalker. V těchto ohledech si myslím dost velký. Co se týče Tritonu, tak vím věci. I když bych je neměl vědět, a to jenom kvůli tomu, že koukám do různých logů a do takových věcí, abych byl v obraze o všem možným. Takže je to tak? A ne jinak. Příbytek, nábytek, dobytek, šmejděníčku, šmejdění? Ahoj, Haby, vítej zpět? Já ten stream ATS a hraní dohromady nezvládám, vůbec se ti nedivím, já to taky nezvládám. Proto jsem třeba teď šel takhle pěkně na cestičku o samotě sám sobě si, abych se mohl věnovat pořádně vám a abych tam neomezoval ostatní lidišky, který jsou na Tritonu, protože je mi jasný, že kdybych teďko byl na TSku, takže by to dopadlo akorát tím způsobem, že bych nikoho nepustil ke slovu, všichni by tam mlčeli a byli by jenom smutní, protože by si taky chtěli určitě povídat, takže tak. Nebo aspoň si to myslím, aspoň je to taková moje nějaká mýtická představa. Nejlepší je hrát v noci, člověk nemá ponětí o čase, je to tak, a pak je jenom spokojený a říká si, co všechno stihnul zase za těch pár hodinek a najednou zjistí, že on je to vlastně 6 hodin, že tam strávil čtvrtinu dne a při tomu to přijde jako chvilička. Máš pravdu, Darno, máš pravdu. Taky mám nejradši takový noční hraní, akorát na něj nemám teďku moc extra času. Protože když jsem tady o samotě sám sobě si, tak jsem obvykle nucen chodit do práce. A když jsem s Joudlinkou, tak je obvykle víkend. A o víkendu se obvykle většinou věnuju jí. Jenom kvůli tomu, že tady je. Takže většinou taky nejsou streamy do noci. To je prostě tak. Nevím, jestli by z toho ve skříni
hodně vyšmejdil. Jestliže ne, záleží, co by to bylo za skříň. Jestli by to byla nějaká skříň z toho filmu, kde se chodilo do skříně a byla tam ještě nějaká čarodějnice, lev a něco, kdo ví co, já to neviděl ten film. Ale jenom vím, že to existuje. Viděl jsem nějaký začátek a strašně mě to nebavilo, protože to byla taková ta typická věc typu Alenka v říši divů a takovýhle ty snový představy, který mě strašně nebaví, protože mi přijde, že ten člověk, který to vytvořil, že byl lidsky na něčem velice silným, co by se nemělo distribuovat mezi nikoho. A tak třeba taková si myslím, že by šla docela dobře šmejdit. Už jen 4, mám to tak, použiju vše, vezmu si pauzu 3 dny a posílám v pátek zase začnu. Už jen 4 mám, tak to použiju vše, vezmu si pauzu 3 dny a posílám v pátek zase začnu. Dvojtečka o Leny. Pokud chceš, tak můžeš, pokud nechceš, nemusíš, já budu rád už jenom za to, že přijdeš. Jenomže bychom si tady takhle povídali, tak jsem vždycky spokojený, takže záleží samozřejmě na tobě, nicméně pokud jsi opilej, tak by si taky měl jít někdy spinkat. Jestli byl vyspalej, pokud jsi teda jdeš do práce, tak aby si nějak tam přežil, pokud jdeš teda do školy, tak aby ses tam něco naučil a nedostal úplně nějaký špatný známky a celkově, aby se ti dařilo. Tak. V noci je to super, jen tak nepotřebovat spát, abych vydržela díl než do půlnoci. Nápodobně. Taky jsem tak na tom. Ahoj chlebo, ahoj, vítej, zdravím všechny chleba a bagety. Ahoj i tobě chlebo, ahoj, nebo chlebe? Mám ti říkat chlebo nebo chlebe? Vítej mezi nás, ahoj. Letopisy Narnie jsem přesně myslel, to nedíku, ano, úplně přesně z toho uhod. Je to tak. OK, Jin, pokusím se nějak nezmiňovat poštovní známky, ani jiné známky. Vypadně, je to tak určitě. Chlebe bude lepší, OK, chlebe. Jak tě napadnul, prosím tě, Nick, chleba? Jestli se tě smím zeptat. Je mi jasný, že ty se mě potom zeptáš, jak mě napadl Nick smířený. Řekl bych, že nás to napadlo oba dva asi tak nějak obdobně. Co myslíš? Řekl bych, že to bude mít dost podobnou nějakou historii, teda pokud tam nemáš fakt něco hlubokýho strašně moc v tom. Já v tom svým způsobem taky mám trochu něco hlubokýho, ale ne tak moc. O, Vítě, ty už budeš mít 60 hodin skoro? Moc gratuluju. A moc děkuji, že tady taky trávíš takovýho času. To je úplně paráda, tak doufám, že si tady aspoň nějak tak trošičku odpočíváš a že nějak nabíráš síly na další dny. Že se nikdo nezeptá, z čeho je můj nick. Tak já to třeba vím a jestli to zajímá někoho jiného, kdo to neví, tak myslím, že se určitě může zeptat, pokud teda mu to bude chtít povědět. Teda já si myslím, že to vím, pokud je to nějaká náhoda a máš to ještě z něčeho jiného, než z pana cestovatele, tak jsem překvapen a nevěděl jsem tím pádem. Nevíš, Smíšku? Tak jestliže nevím, tak tím pádem nevím. No to víš, každý má rád chleba. Samozřejmě, chleba je fajn. A já člověče chleba tolik nemusím, mám radši rohlíky, abych ti pravdu řekl. Což říkám bez jakýkoliv legrace. Chleba moc nemusím jakožto pečivo. Mám opravdu radši rohlíky, protože se tak jako snáš kousaj. Takový jako kompaktní, že víš to, že prostě nacpeš vždycky takhle celý to sousto do pusy a nejseš od toho nijak zadělaný. Když to já chleba neumím moc jíst a vždycky mi z něj něco padá a tak. Což je pro mě takový neideální. Ale tak, doktora jsem začala sledovat až potom, co jsem si vymyslela tenhle nick, fakt jo. A tak smím-li se tě zeptat, Jane, jak vznikl ten tvůj nick? A je to zajímavý teda, jestliže to vzniklo už předtím.
jakože chápu, že to má nějakou i jinou narážku než, než na doktora, že jo, to chápu i jakou, akorát nevím, jak tam vzniklo třeba to River. Řekni ti to, až mi řekneš sebe, až já ti řeknu sebe, jo, děj. Ty to nevíš, jako, jak vznikla moje přezdívka Smířenej. Prosím tě, tebe. Moje přezdívka Smířenej vznikla takovým způsobem. To jsem takhle hrál Minecraft. Hrál jsem ho docela dlouho, hrál jsem ho jako Varés. A pak jednoho dne jsem si už konečně nějak tak našetřil na to, abych si pořídil originální Minecraft. Pořizoval jsem si ho tím způsobem, že jsem kamarádovi dal 100 a koupil jsem a pozval jsem ho na 2 kebaby. Protože on měl kartu, byla prostě v té době úplně rarita, že jo, on prostě nebyl ještě relativně malý prděl, ne? A on měl kartu a tak jsem ho mohl poprosit, aby mi Minecraft koupil. I tak se stalo, jenomže všechny mé přezdívky, které jsem do té doby používal, které v sobě neměly číslice, CZ a takovýhle věci, které jsem tam rozhodně nechtěl mít, tak takové přezdívky byly zabraný. Byly asi 3 nebo 4. Vzhledem k tomu, že byly zabraný, a já už jsem byl docela frustrovaný, protože fakt to byly jaký přezdívky, který nikdo nepoužívá, nebo já jsem si myslel, že je nikdo nepoužívá. Tak jsem se rozhodl, že si tam napíšu nějakou blbost. Řekl jsem si, že jsem s tím smířený, že prostě už nebudu mít žádný jiný nick. A tak to vzniklo. Tak jsem si tam zadal Smířenej. A ono to fungovalo. Tak jsem to nechal. A od té doby jsem smířený. No a jak vzniknul Redstone Mír? Redstone Mír vzniknul tak, že jsem se připojil na Triton. Na Tritonu máme takovou super komunitu, se kterou vymýšlíme různé ptákoviny. Jako například změny nicků. Jako třeba já jsem smířený, tikťak je tikťak. Tikťakově říkám tiklev. Nebo taky tiken, nebo taky tukan a všechno možný. Tikťak mi říkal poté, co jsem si vymyslel já sám přezdívku Ersmir, jakože Redstone, jo, rád dělám s Redstonem, takže Redstone, RS, Mir, že Ersmir. Tak mi začalo říkat Redstone Smir. Z toho potom vzniknul Redstone Mír. No a když to napíšete anglicky, tak je to Redstone Mír, jakože tak, jak se to píše u mě na Twitchi. Protože vzhledem k tomu, že jsem dřív plánoval sledovat zahraniční streamery a neplánoval jsem streamovat, tak jsem si založil takovejhle kanál, aby zvládli přečíst můj nick, protože smířenej by asi úplně někdo z Anglie nezvládnul přečíst. Asi by to ř tam dělalo nějaký problém, čet by to jako downík, tak jsem se rozhodl, že si udělám takovej nick. Bohužel, teďko když běhám takhle po Twitchi českým, tak mě každý čte úplně taky pochybně, každý mi říká Redstonemer, Redstoneer a podobně. Nicméně, už jsem jednou slyšel dokonce i Redstorno. Takže už i takhle mi říkají. Takže tak. Pay to win i tobě. Lenny, nemohl jsem si vzpomenout, omlouvám se ti. A Gachi Hyper i tobě, ať už to znamená cokoliv. Aha, moc děkuji za veškerý vítíky. Člověče, Rohlík je můj bratranec, ale už jich zemřelo přes pár milionů, no XDTD. Vojtečka, o, tak to jo. Další achieve. Já to věděla, ale zapomněla. No vidíš, tak teďko už to víš všechno. Redstorno to adoptuji. Ne, to mám za to, Jane. To mám za to. Červené storno. Že chlebu tebe budu pozorovat často, jsi zajímavý. Prosím tebe, opravdu jo. Tak to děkuju za pochvalu, teda jestli to pochvala, jestli to není ve špatném slova smyslu. Ale jinak bys si asi neříkal, že mě budeš sledovat často. Zas tak často tady nejsem, jsem tady tak 4x, 3x, 4x do týdne. Zkrátka, když je čas, protože jsem tak nějak prací povinný. Jo, a teďko jsem si právě tadyhle odhodil nějakou zátku od pití, protože si tady s ní hraju. A tak nějak, když mám čas, nebo když nejsem s přítelkyní, tak tady pobývám takhle nějak po večerech občas. Takže budu jenom rád, když se tady občas zastavíš. Bylo by to milé. Tak to mám ještě dobrý, já musela přidat jen tu jedničku. No, a bylo to. A bylo to haby. Mě říkají Moslakus, Moslas a tak. Moslas, jo. Vidíš to, tak Moslas jsem taky ještě neslyšel. Tebe. Nebo jsem to možná už slyšel a nepamatuju si to. Já jsem jen Torrent.
Těší mě, Torente. Náhodou ty nejseš jen Torent, ty jsi Torent 02? To je víc jak Torent. Za to vsadím kurku, že jsi borec za kompem. Já, že bych byl borec za kompem, jo. Brďo. No, tak jakože víš co, borka asi nebudu. Na to mi něco přebývá, něco chybí. Ale to se nedá svítit, samozřejmě. Přebývá mi vous a chybí mi dlouhý vlasy, že jo. Ni, co tady zase nemyslíte. Přiznej si to. Jestli si to přiznávám, možná jo. Možná ne, možná kaktus. Musím si změnit nick. Prosím tě, Torente, jednu věc, pokud bys si měnil nick na Triton, jakoby v Minecraftu, na jenom Torent, nedělej to před přechodem. Kdokoliv, kdo hrajete na Tritonu a chtěli byste si měnit nick, nedělejte to, prosím vás, o všechno vás prosím, ne před přechodem. Protože jak byste tak udělali, tak já bych přišel k jednomu důležitému problému, a to je ten, že vy byste jednak přišli o inventář, který bych vám pak musel nějakým způsobem dávat zpátky, protože byste ho měli fixlej na ten starý nick, a zároveň byste přišli o všechny hodiny, o všechny bloky vykraftěný a o všechny statistiky, které já bych vám potom musel načítat. Už jsem to takhle několikrát dělal a bylo to opravdu nadlouho. Počítal jsem statistiky, ani nechcete vědět, jakým způsobem, ale bylo to docela složitý, připočítával jsem statistiky z jednoho souboru do druhého. Ty statistiky jsou tam rozházený, to znamená, že jsem přes Ctrl F je musel hledat a bylo to dost takový neideální. Bylo to takový, že prostě jsem to takhle dělal, pak jsem to ručně přičítal a řeknu vám to takhle. Přičítal jsem to u každého, kdo tady kdy hrál a měl buď to víc jak jeden nick, jakoby že si změnil nick, anebo i u lidí, kteří tady hráli, řekněme, v roce 2014 až 15. Že těchto těch jsem to musel dělat a každý ten člověk, nezávisle na tom, jak moc dlouho tady hrál, tak mi zabral minimálně 4-5 hodin a bylo to opravdu nadlouho. V 1.14 už je to lehčí, v 1.14 už to není potřeba, protože tam se ti to přepíše na UUID a tam už to budeš mít automaticky přepsaný. Takže v 1.14, Torentíku, až tam budeme, tak si tam dělej, co potřebuješ. Ale do té doby opravdu prosím ne. 4 až 5 hodin nechci znovu na tom trávit. Děkuji. Saba si určitě pořídím někdy, toto už je druhý byt. Jasně. Tak uvidíme, když se ti do toho bude chtít, aby si to pořídil, já budu jenom rád. Mě to vadit určitě nebude, já budu s tím jenom spokojený. Nicméně, nevím, co jsem chtěl říct. Nicméně děkuji už tak jako tak za miliardu jednobytů, který jsi mi tadyhle poslal. A to zas ne, tolik si jich neposlal, ale poslal si jich hodně. Prakticky celou cestu. Zabitovanou. Měl jsi někdy Kinder Choco Fresh? Neměl, čověče. Co to je, prosím tě? Vůbec nevím, neznám to. Choco Fresh. Nějaká čerstvá čokoláda, vůbec neznám. A kec chleba odchází, tak chlebům zdar, rohlíkům zvlášť. Jednou jsem postavil sochu chleba v Minecraftu, přišli hráči a sežrali mi ji. Sochu chleba, jo? Tak to jo. Není to na něco úplně jiného, akorát mě mrzí ten čas tady. Jo, ty myslíš čas na tom, ty myslíš čas na streamu. Já myslel čas na Tritonu. Čas na streamu, tak ten ti tady zmizí, to je pravda. To máš pravdu, Torentíku, tady to můžeš změnit i teď. Tady ti to bohužel připsat nemůžu. No takhle, teoreticky ti to tady připsat můžu, ale spousta lidí tady mění nick každou chvíli, takže kdybych měl přepisovat u každého potom čísla, tak to úplně nebude asi funkční, takže tady ho klidně změnit můžeš, tady ti bohužel čas nepřidám. Na Tritonu by to šlo, tam by to bylo jednodušší. Nebo jednodušší, no, tam bych na tom strávil dlouho, ale tam bych to zvládnul. Omlouvám se vám, nějak tady zase škytám, asi jsem málo pil, dámy a páni. Co vy, jak to s váma dopadlo? Dodržovali jste pitný režim při této cestě, nebo ne? Vítej zpět, Jane, ahoj. To je moc dobré stádo. To je moc dobré, stálo mě to 22 koč
Bylo toho málo, ale jinak doporučuji 9 z 10. No, tak vidíte to. 9 z 10 Leniů vám doporučuje takovou tu výhodnou věc. Já to asi tolik nedoporučuji, podle mě se to tolik nevyplatí, aspoň vám. Mně se to určitě vyplatí, že jo, ale vám si myslím, že se vyplatí koupit si třeba chleba. Já pofrčím spát, krásně si vyspínkej, Habčo. Dobrou noc, krásný zbytek cesty, děkuju moc. Dobrou noc, ať máte všichni hezky zítřejší den. Moc děkujeme, ty taky, užij si zítřek, ať se ti daří. Ať ti zítřek pořádně funguje. Nevím, co by ti mělo fungovat na dnu, ale ještě ať máš hezký den. Užij si ho a ať se daří. Papa, ahoj. Děkuji, že jsi tady pobyla. Ale já nejsem každý. To je pravda, Torentíku. Nejseš každý, ale tak jako tak. Já nevím. Mohli bychom teoreticky zavést nějaký pravidlo, že pokud to někdo oznámí předem, že bude měnit ten nick, takže mu ty časy třeba napočítám, ale zároveň nevím. Zároveň Torrenty z Tritonu. Co myslíte? Přičteme mu čas nebo ne tady takhle ze streamu? Nikdy jsem to nedělával, takže je to takový, nechám rozhodnutí i na vás. Je to i vůči vám ostatním fair. Teď víš ty co? Já ti tu Habču dovolím. Je, to jsem moc rád, ale jen tobě, pa. Moc děkuju. A já to nemyslím nijak to, mně to zase nedošlo. Ale to takový, jakože já nevím. Já nevím, no. Přijde mi to tak nějak, že když to říkám, tak je to takový pro mou pusu jednoduchý asi na vysvětlení, nebo já nevím. Ty vtipkuješ, ale můj spolužák si reálně na svačinu kupuje celý bochní chleba samotný. Nemožné, Torrente, nemožné. Ach jo, co to je za člověka? Ti lidé občas mě opravdu nepřestávají udivovat. Tak jo, přátelé, jak to tak vypadá, tak už jsme tady zase někde na nějakém kontinentu. Já tamhle asi pravděpodobně zajdu k těm lesíkům, nebo k těm listnáčům, těm jabloním. A pomalu, ale jistě si tady utvořím svůj domek. Možná, že spíš jistě než pomalu. Cimere, řeknu ti, kdo jsem? Jsem Kolojere. Seš Kolojere? Prosím tě, to je neuvěřitelné, tomu bych nevěřil. Možná si někdy vzpomeneš, kdo jsem, ale jinak mám rád tvoje streamy. Asi jsi zmatený, teď to poznám. No, je to tak. Ne, mně to bylo jasný, že budeš Kolojere. Poté, co se mě ptal na to, jestli znám někoho se snikem Kolojere. Ale bohužel... Tak jako tak si to pořád nepamatuju. Přiznám se ti, jsem naprosto špatný pamatovatel. A je to tak, ale nepamatuju. Třeba si jednoho dne vzpomenu. Uvidíme. Uvidíme. A je mi jasný, že to budeš ty. Něco mi to připomíná, ten Nick, ale je to takový, že nevím žádný zážitky. Nepamatuju si to, co jsi mi tady třeba psával v té době. Před nějakou tou delší dobou. Tak podívejte se, mám dokonce i nějaký dříví na příště. Jak to tak vypadá, tak budu mít dostatek. Je správný, jediný teda, co se mi tak zdá, tak budu mít přebytek těch. Tak já tam mám ještě jeden, ať to vypadá jako strom. Aspoň trochu. To není tak hnusný. A to je panečku strom, tak to mám rád. Tak jo. Ale jak děláš toto, jdu se projíst, to je na Tritonu? Ne, DDJ, stanete na speciálním světě, který mám v singlu. Triton, kdyby tadyhle to mělo být na Tritonu, tak ten Triton už dávno nejede a dávno to neutáh. Protože tadyhle ten svět má už hodně, hodně moc gigabajtů. Musí lámat chleba a rozdávat ho mezi ostatní, ne? Nebo třeba mezi nějaký kachničky. Kdybychom mém Niku, dostala jsem kdysi dávno licenci na Ježíš, od Ježíška a dala jsem si nick Gogo Jane. Na tehdejším Underminu se mi smáli za to, že mám jméno Goga, podle kterého jsem jen tak mimochodem neznala. Vtipné, to zní docela žoviálně, Jane. Tehdy se zjistilo, že jsem dostala blbý klíč, tak jsem po reklamaci dostala nový pokračování.
Proč River Jane? Jen je anglicky mé jméno a River, protože jsem jak řeka. Dokáže být divoká i klidná. Omílá hrany a obecně symbolika řeky. Vítečka O Jane, tak to je strašně hodný příběh, ale. To zní parádně. Tak to děkuju, že se podělila. Nevím, jestli si to budu pamatovat, znám se, asi si to pamatovat nebudu, ale je to moc milý, že se takhle podělila. Děkuju. Ahoj Varwolfe, budíš vítán. Přesně tak, je zrovna konec cesty, ale dneska jdeme ještě na Triton, takže pokud seš tady takhle nějak milovník Tritonu, tak ještě tady zůstaň a určitě se ho dneska ještě dočkáš, teďko za chvilku tam půjdeme. Kolik jsem utek bloků nebo ušel bloků, netuším DDJs, teda tuším, je to něco kolem 8 milionů, ale nevím to přesně, je to jenom tak nějak odhad. Kolik jsem ušel bloků, se dozvíme 5.12.2019. Koukejte si ty data, to datum zarezervovat a přijít. Jestli nepřijdete, tak přijdete o to, kdy se tady bude odhalovat. Slavnostně, souřadnice. Kdo nepřijdete, tak budete rošťáci. 5.12.2019 ve 20.30 budeme nejspíš začínat. A nebo později, nebo dřív. Jeden nikdy neví, to ještě oznámím všechno na Twitteru. Každopádně dáma a páni, v tuto chvíli vypadá, že pro cestu to bude všechno. Budeme pokračovat ještě na Tritonu, ale co se týče této cesty, tak je uzavřena. Vám všem, kdo jste případně sledovali na YouTube, tak vám děkuju, že jste tady pobyli. Doufám, že se někdy zastavíte i na stream, abyste viděli, co třeba na tom Tritonu kutíme, když už to na YouTube nevidíte. Přeju vám krásnou dobrou noc, krásný dobrý den, záleží, kdy na to koukáte. A mějte se pěkně, budu se těšit na někdy, naschledanou, ahoj.